Megatrefa je hra od Fortuny o pohádkový jackpot, ten už má přes 1 000 000 korun, 1 050 000. Musíte uhodnout 6 přesných výsledků zápasů na víkend. David Prachař vám poradí, že jo? Dobře, a určitě. Tak, Davide, Liberec Karvina, jak to dopadne? 3-1. 3-1 pro Liberec. Pro Liberec. Olomouc Bohemka. 0-2. Uh-huh. Příbram Slovácko. 1-3. Baník Sparta. 1-3. 1-3. Sparta udrží to třetí místo, ano, na zimní, ano, pauzu. Ano. Plzeň Teplice. 2-1. 2-1 a Slavia České Budějovice. Pozor na Budějovice. 3-1. 3-1. Tak to jsou tipy Davida Prachaře. My vám držíme palce.